Já vás vítám u 11. minikonference frontendisti.cz a jsme opět v Praze po 3 měsících. Nevím, kdo z vás tady všechno byl v březnu na WordPressu. A dneska máme trošku téma z jiné strany. Budeme se bavit o rychlosti načítání webů. A to z různých pohledů, to vám za chvilku řeknu. A máme samozřejmě jako vždycky sponzory, kterým moc děkujeme. Máme český hosting.cz, který poskytuje hosting. Za 1000 korun na rok získáte prostor pro neomezeně mnoho domén a pokud vám to nebude stačit, tak si tam můžete u nich zaplatit třeba VPSko a rozjet to trošku je větším. Dalším sponzorem je CDN77, český startup, který chce zrychlit svět a tady ty lidi mají po celém světě svoje datové centra, z kterých servírují ten obsah velmi rychle, takže ty vaše stránky jsou pak rychlí a toho využívá spousta klientů a v tuhle chvíli hledají 13 dalších lidí, kteří pomůžou jim, aby pomáhali těm firmám zrychlovat svoje stránky a hledají i nějaký frontendisty. A poslední sponzor je jobs.cz, v kterým pracuju a který opouštím a místo mě hledají náhradu. Tamhle, na tohle pracovní místo, které je tamhle umístění, to je můj pracovní stůl a na to místo tam někoho hledáme, tak se tam můžete podívat a dostanete, když tak klap mate, který pijem. Tak děkujeme. A teď pojďme k tomu tématu. Rychlost načítání je takový téma, který se podceňuje a nebo naopak přeceňuje, to je otázka, ale pravda je, že spousta webů je zoufale pomalých. Teď jsem četl nějaký výzkum, který vzal 1000 největších stránek a získal nějaké statistiky a zjistil, že pokud budete mít rychlost načítání 3 sekundy a na rychlém připojení, tak máte percentil 50%, jste ten průměrný. Jo, půlka těch stránek bude nad tím, půlka bude pod tím, což je přijde hrozně moc. A při 5 sekundách jste pořád na čtvrtině, pořád čtvrtina stránek bude pomalejší než 5 sekund, což mi přijde docela hrozný. A naopak, pokud byste chtěli být rychlí, tak potřebujete 1,8 sekundy, abyste byli mezi nejlepšíma 25 a abyste byli mezi nejlepšíma 5%, tak potřebujete žádná celá 8 desetin sekundy, což je zase hrozně krátký číslo. A my si dneska doufám ukážeme za A, proč byste teda to chtěli dělat, což vám řekne ten první řečník, tam řekne Honza Sládek, tam. A trošku ta motivace a trošku z biznisového hlediska, proč je to dobrý. A na něj naváže Tomáš Kryčí, tady, oni jsou tady vedle sebe, který vám ukáže nějaký praktický rady technicky, jak toho dosáhnout. A nakonec přijde Martin Michálek, který ukáže jednu konkrétní radu, která ale velmi za malý peníze nebo za malý čas dokáže ty stránky neskutečně nakopnout. Tak a myslím, že můžeme asi začít.